věř mi to, to nebyl Ríšov nápad s tou skříní. To byla určitě ta učitelka. Hanko, ty můžeš sedět vedle Davida, ale jestli to takhle půjde dál, tak tě zase přesadím. Jo, já už jsem potichu. Tak, a kdo by teď chtěl vyřešit tenhle úkol? Kdo to ví? Tak, já to vím, já to chci vyřešit. No, tak Pio, povídej. No, pan ředitel nás naučil ty pravidla počítání, takže 10 krát 4 to je 40 a plus 5 je 45. Co prosím? Co vám naučil pan ředitel? No to je úplně pitomý. O čem to mluvíš? Nejdřív musíš počítat 4 plus 5 a pak 10 krát. Takže je to 90. To ví každý malý dítě, že se to počítá takhle. No, to je pravda. Já to teda taky znám. Ale já jsem si docela jistá, že je násobení před sčítáním. To nám pan ředitel takhle říkal. No, Hanka zase ví všechno. Já jsem ale byla na univerzitě a studovala jsem matematiku, takže to musím vědět. Ale Pio, ty můžeš ještě vypočítat ten další příklad. No, tak to je to stejné. Nejdřív to násobení, to je, a potom sčítání, tedy 30. Vy se nechcete vůbec nic naučit. Tady je výsledek 42. Nejdřív 12 plus 9, to je 21 krát 2 je 42. Ale to není pravda. Pia má pravdu, ten výsledek je 30. Ale opravdu násobení má přednost před sčítáním, kde jsi se naučila matiku. Já jsem tak zmatená, tak jak to teda je s tím počítáním? Matika už je složitá a ona to dělá ještě složitější. Teď ale všichni poslouchejte, já jsem vaše učitelka a pan ředitel neví vůbec nic. Co se to tady zase děje? Já to slyším přes celou školu. Pane řediteli, ještě je tady jste. Potřebuji si s vámi něco vysvětlit. Pane řediteli, paní učitelka říká, že se nejdřív sčítá a pak násobí. No, samozřejmě, že má násobení přednost před sčítání. Vy tady povídáte něco jiného, co prosím? No tak jí to řekněte, podívejte, co to napsala na tabuli. No, pane řediteli, tak se na to podívejte. Já myslím, že tady pravdu nemáte. Nevím, co je to tady těm žákům učíte. Na jaké jste byl vůbec v škole? Vidíte? Ty výsledky, takhle to má být. Ah, no tak to tedy promiňte, ale jste opravdu učitelka matiky? No to snad nemyslíte vážně, kde jste se něco takového naučila. Tohle jsou ty výsledky. 10 krát 4 plus 5 a tady 2 krát 9 plus 12. Takže... No, to vůbec není správně. Oh, já myslím, že se ještě pořádně pohádají. Hanko, ty nemusíš do všeho mluvit. Ty pojď teď sticha. Oh, prosím vás, co se to tady děje? Jak to mluvíte s těmi žáky? No, ale tohle je moje vyučování a já s nimi budu mluvit, jak budu chtít. A vraťte mi moji křídu. Prosím vás, uklidněte se. Dejte mi tu křídu. Oh, prosím vás, pusťte mě. Co to děláte? Oh. Vy jste se snad zbláznila, přece mě nemůžete takhle odstrčit. Mně je to úplně jedno, to je moje učebna a já budu dělat cokoliv, co budu chtít a vraťte mi moji křídu. Tak teď jste ale tedy opravdu zašla příliš daleko. Víte vy co? Nevím, okamžitě mi dejte moji křídu. No, ty jsi mě zase strčila, to snad nemyslíte vážně. Vy vůbec nejste žádný vzor pro tyhle žáky, víte vy co? Já vás teď vyhodím. Okamžitě zmizte z mojí školy. Slyšeli jsme to správně? Vyhodili? No to je skvělý. Děti, co se to tady děje? Já jsem tedy pryč. Mně je to úplně jedno. Okamžitě zmizte z téhle školy. Už vás tu nikdy nechci vidět. No tak to mě taky neuvidíte. Tady jsou bez tak jen samý strašní žáci. Zvláště tahle Dvořáková. Tak si založte vlastní školu třeba. No, já bych se tam třeba přihlásil.
Takovéhleho ředitele jsem ještě nikdy neviděla. Musíte se nejdřív naučit matiku. Já jsem nejlepší učitelka a teď mě vyhazujete? No ale mně je to úplně jedno. Tahle třída je mi taky ukradená. A co se to tady děje, pro boha? No, pane Henceme, vás už taky nechci nikdy vidět. Pane řediteli, díky moc krát. Konečně je tenhle strašný čas pryč. No, bylo to opravdu trošku stres, no, ale už to prostě nešlo dál. No a já teda teď budu zase nejhorší žák a doteď jsem měl dobrý známky. A teď si musíme uspořádat oslavu. Možná jsem se měla trošku víc ovládnout. Sestra mě varovala, ale já jsem se tak rozčílila. A tahle Dvořáková, té se ale ještě pomstím.